Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Toto video bude vlastně upozornění, jak budu tancovat. A tancovat budu právě v sobotu, zítra, v Bruntále, okolo 2:00–3:00 hodiny. Jsem Emotion Bruntál a strašně mě to baví a nevím, co na to říct. Nanuk. Ale všechno mám jednu věc. Líbila jsem se Nanuky Míša Mrož a tady toto. Fakt tady toto jenom. No nevím. Ten to je zrovna Mrož. Ne, Míša. A studni to. To je zatím pán. Právě dneska máme den zdraví, ale já si to tak trošku porušila. No vlastně máme zdraví. A takže to zapíšu na tento lísteček. Kde máme napsané nebe sladkostí, pátek, sobota, neděle. Pátek snídaně, zdravá, svačina zdravá, oběd. No, zdraví, jakoby nebyl zdravý, byl. Svačina. Kudne mi tady nesmíře. Zdravá. A večeře zdravá, hej. Ne, na večeře zapíšu, že jsem měla sladkou, abych nelhala. Já nelžu totiž. Takže já tady střihnu. Nastavím tady video, když dojídám tento kousek na luku. Waka, Samina, Sangarewa. It's Africa, Samina, waka, Samina, Sangarewa. It's Africa. Tango,
Teraz to mám vidět záběry a já si to jdu zapsat, takže moment. To opravdu jsem takhle naházela prsty a je to. A jestli vám vadí, že mám takhle uřízlou hlavu, tak mi napište dolů do popisku videa. Můžeme natočit, jak se narvou někdy u Sledéria nebo u FNAFtka. Víte, co je to všechno? To je Five Nights at Freddy's. Kdyby to někdo nevěděl, takže nehejtujte dolů do komentářů, nebo dolů do komentářů samozřejmě. A jestli teda takhle označuju, to všechno. Tady mám takový obrázek. Ty nohy se mi trochu nepovedly, protože je tak malé tělíčko. Takhle velké nohy jako. OK, zítra oběd nebudu mít, protože tancu a v jednu máme být, vlastně tam má oběd vám tak v jednu víte, takže oběd vynecháme. Teď tady to domaluju. Svačinu. Sobotu se na snídaní nebudu. Možná, nevím. Protože já zítra, já možná usnu o půlnoci, takže takhle to tady vypadá. Tady jeden bez sladkosti a čokoládu. Čokoláda. Tady mám prázdná místečka, jakože tak no. A tady napíšu, protože jsem byt vynechala. Takže to máme se takhle. Oběd jsem vynechala, nestihla jsem ho. Takže takhle, si to máme na žlutém papírku. Dáme něco děláme. To prostě píská, to nafrněné. A já vám ukážu moji kamarádku, když někomu něco říkám. Paní vychovatelko. Já se budu otáčet, jo, protože já to nechci zbytečně stříhat. Paní vychovatelko. Ano, Adélko. Znovu. Paní vychovatelko. Ano, Adélko. Co potřebuješ? No, já vám chci říct, že máme na kolobkách a že prej budeme jíst na kole. My ne, Adélko. Co si tam? Aňo, co si to říkala ona? Nic. To tě nemusí zajímat. To je moje věc. A Aňa říká, teda já říkám. Aňo, tak když si něco říkal a řekneš, že si něco neříkal, tak si ale něco říkala. Ale prostě nevím. A prej, že její mamka zakázala se mnou bavit, prej, že jsem prostě debil. Jumbo, a chci vám jednou ukázat trošičku takovouhle, která se mi líbí a mám třeba na nějaké do školy věci a tak. Kalkolecka.
tady mám takové malinké pozdro, ve které mám vlastně trošku jak a já si vám ukážu v mých brýlích, které mám takové jako auto. Fialové, je to takhle, jo. Jsou takové brýle, které můžete dát takhle a je to úplně super, kdyby někdo měl takové ksíky. Dám takhle. A když zrovna ty brýle nechci mít, tak si dám takhle jako sluneční. Můžu mít akorát, že to až moc padá, takže spíš na očích. Nevidím moc do dálky, ale jakože takhle na dálku od té kamery vidím, takže ne. A zítra si nemůžu dát ani častenku, prostě nic, prostě my zítra budeme teda tancovat. A toto video vítám, nevím kde, a já se s vámi loučím a čus.